Dobrý den, jmenuji se Lenka Fiedlerová a jsem z realitního týmu Jana Kratochvíla. Nacházíme se na rozhledně Tanvaldský špičák a pod námi je stejnomenné oblíbené lyžařské středisko se čtyřsedačkovou lanovkou. Nemovitost, kterou vám dnes představíme, je tímhle směrem dole pod lesem. Dům je vhodný pro poklidný rodinný život, stejně tak jako investice pro podnikání v oblasti sdíleného bydlení. Pojďme se podívat. Vítejte v malebné obci Horní Tanvald v Jizerských horách. Myslím, že další slova nejsou zapotřebí. Pojďme se společně podívat na tu pohodu.